Hezký sobotní večer, vítám vás u sportovních novin. Tomáš Souček s Vladimírem Coufalem bojují v anglické Premier League o Ligu mistrů a tím pádem i o zajímavou finanční prémii. Dnes si ale situaci zkomplikovali. West Ham prohrál na hřišti Newcastle 2-3. Fotbalisté Mladé Boleslavy zvítězili v 27. kole Fortuna Ligy nad Opavou 2-0. Karviná porazila České Budějovice 3-0 a Olomouc remizovala s Teplicemi 1-1. No a Jablonec po skalpu Sparty přijel do Plzně. Dlouhých 7 zápasů čekal David Pastrňák v NHL na další gól. Dočkal se proti Islanders a svou 17. trefou v sezóně pomohl k výhře 3-0. Zítra startuje finále playoff extraligy mezi Libercem a Třincem. Zápasy o titul budou moci na stadionu sledovat 300 fanoušků. Prokázat se však musí negativním PCR testem. Ze 16. místa odstartuje do velké ceny Portugalska Filip Salač ve třídě Moto 3. Velký comeback zažil po zranění šampion Marc Marquez, který byl v kvalifikaci MotoGP 6. Český ženský tenis má, zdá se, o budoucnost postaráno. Hodně nahlas o sobě dala vědět Linda Fruvirtová. Ta se v 15 letech stala nejmladší čtvrtfinalistkou turnaje WTA v Charlestonu. Ještě jednou se vracíme k prohře West Hamu s Newcastlem. Za ní totiž stojí i chyba brankáře Fabianského. Ten od nás dostává palec dolů. Tolik sobotní sportovní noviny na Nově. Krásný zbytek večera a brzy opět na viděnou.